Takže ahoj, já jsem Eduard Birke a vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na jedno z těch nejtajemnějších míst v České republice. No, a protože se blíží léto, tak si myslím, že by to pro vás mohl být fajn tip na výlet. Dneska se společně budeme bavit o hradu Houska. Ten se nachází asi 47 km severně od Prahy, v Křivokládských lesích nedaleko Máchova jezera. Jak určitě třeba z dějepisu víte, tak hrad nebyl nějaké pohodlné sídlo panovníka, ale šlo o jakýsi obranný systém. Když vám někdo dobil hrad, tak vám v podstatě dobil území. Proto měl být hrad postaven na nějakém velmi dobrém strategickém místě. Jenže hrad Houska na žádném takovém místě není. Houska totiž stojí v místě, které je nevýhodné, vlastně strategicky nemá žádný význam. Ten hrad byl postavený doslova uprostřed ničeho. Kolem nebyly žádné významné stezky a dokonce tehdy ani nebyl žádný zdroj vody, který by se v okolí hradu nacházel. Na různých starých kresbách a plánech můžete vidět ještě původní opevnění hradu, jenže to je docela taky zajímavě architektonicky vyřešený, protože když se nad tím zamyslíte, tak ono nevypadá, jako kdyby bránilo někomu před vstupem na hrad, ale někomu nebo něčemu, aby se dostal ven. Co se tedy skrývá na hradě Houska? Je tam snad něco, co se nemá dostat ven? Je vlastně otázkou, kde hrad Houska získal svoje jméno. Podle jedné teorie ten název sahá až do keltské mytologie, podle slova Goska, což znamená brána. Na hradě Houska se totiž údajně nachází brána do pekla. O tom svědčí třeba i Hájkova kronika z roku 1541. A když byl hrad dostavěn, byla nalezena nedaleko od něho díra ve veliké skále, v níž bydlelo množství rozličných duchů, kteří stále více a více obtěžovali zdejší obyvatele a někdy se přeměňovali do podoby různých zvířat a pocestným se ukazovali v tak strašných podobách, že se zde báli chodit. Takže všichni obyvatelé místo brzy opustili a hrad zůstal pustý. Pak je ještě jeden příběh, který o té jámě vypráví, a ten je o člověku, kterého odsoudili na smrt. Slíbili mu, že když se do té jámy vydá a řekne jim přesně, jak peklo vlastně vypadá, takže ho nechají jít. Tohle byla vlastně jediná šance, jak si zachránit život. Proto ho tam pomalu spustili, ale nakonec ho museli rychle vytáhnout, protože strašně křičel. Když ho vytáhli, tak vypadal úplně jinak. Údajně zestárl o několik desítek let a hrůzou mu zešedivěly vlasy. Když se ho pak ptali na to, co v té jámě viděl, tak vůbec nechtěl vypovídat. Pár dnů na to zemřel. Podle jiné legendy se na Housce zjevuje postava, která má na sobě mnišskou kápi a nemá obličej. Tenhle ten mnich pak sleduje všechny odvážlivce, kteří se na Housku vydají v noci, nebo zde chtějí dokonce přenocovat. Podle pověsti tato postava hlídá vstup do pekla a taky vstup do celého hradního podzemí. Houska se nachází v oblasti, které se říká Máchův kraj. Proto bych vám teďka rád řekl teorii, která se týká přímo spisovatele Karla Hynka Máchy. V této teorii Karel Hynek Mácha napsal dopis svému příteli Eduardovi, ve kterém popisuje, že na Housce zažil něco velmi zvláštního. Popisuje, že šel v noci v okolí hradu Houska a že vlezl do té jámy, která má být ta pekelná. Jenže místo toho vylezl někde jinde než v pekle. Podle toho, co v dopise popisuje, se dostal do roku 2006. Mluví tam o dlouhých kovových příšerách, které mají svítící oči. Což, když se nad tím zamyslíme, tak nám popsal autobus. Mácha pak ze všeho toho šoku omdlel a probudil se znovu ve své době na hradě Houska. Celý dopis máte v popisku videa.
Celý tohle mi připomíná seriál Dark od Netflixu. Pokud ho někdo z vás neviděl a má rád cestování časem, tak se podívejte, je to fakt dobrý. Hodně dlouho se spekulovalo nad tím, jestli je dopis pravdivý. Nakonec se ale ukázalo, že jde o podvrh, který pro knihu Časradu v Čechách napsala spisovatelka Františka Verbenská. V dalším příběhu zamíříme do doby druhé světové. Jelikož se hrad nachází v tehdejších Sudetech, tak ho zkonfiskovali Němci. Až do roku 1945 zde fungoval oblastní štáb německých jednotek. V roce 1943 sem byly navozeny knihy z Berlína a Hamburku, aby je ochránili před bombardováním. Většinu knih tvořila židovská, zednářská a okultní literatura. Různé teorie tvrdí, že Němci chtěli využít té tajemné energie, která oplývá okolí hradu. Měli ji používat k různým okultním experimentům za účelem vytvořit novou rasu, anebo získat moc. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za každý like a odběr. Popřípadě, pokud byste mě chtěli podpořit, tak mi můžete koupit kávu na webu Buy Me a Coffee. A pokud byste měli nějaký nápad, kam se spolu podíváme příště, tak mi to napište dolů do komentářů. Tak jo, já vám děkuju a uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte, ahoj.